V minulé epizodě jsme si sdělili, že volbu Jiřího z Poděbrad s českým králem nesl Oldřich II. Z Rožmberka velice těžce. Nicméně nebyl sám. Jiří z Poděbrad vládne rozvrácené a zdecimované zemi. Jeho zvolení králem probíhá na pražské radnici a svou funkci vykonává ze svého domu dříve patřícímu Bočkovi z Kunštátu, dnes mimochodem stojícímu v Řetězové ulici v Praze. To proto, že Pražský hrad je po husitských válkách neobyvatelný. 7 let po jeho korunovaci se na hradu Zelená hora schází 16 katolických pánů. Odpůrci kalešnického vladaře 28. listopadu 1465 zakládají jednotu Zelenohorskou. Její cíl je prostý – sesadit krále. V království české vypukají takzvané česko-uherské války. Za hlavního vzdor krále je korunován Matyáš Korvín. Jednota Zelenohorská záhy získává i vlivného příznivce v podobě papeže, který nazývá Jiřího z Poděbrad kacířem, jenž má být i násilím sesazen z trůnu. Česká zem tak zažívá další vlnu válek a politických bouří. Když Matyáše za krále uznají i zástupci zemí koruny české, dochází Jiřímu z Poděbrad, že je jeho vláda prakticky u konce. Rozhoduje se proto vládu předat polskému rodu Jagelloncům. Nedlouho poté, 22. března 1471, Jiří z Poděbrad umírá, čímž končí období česko-uherských válek i jednota Zelenohorská. O 2 měsíce později je v Kutné hoře 27. května 1471 zvolen Vladislav Jagellonský českým králem. Po letech bojů je pozice vladaře na českém území velice slabá. Královské hrady byly rozkradeny, co nebylo rozkradeno, bylo zničeno dlouhými lety válek. Politické nepřátelství mezi kališníky a katolíky. Neochota mnohých nepřátel Jiřího z Poděbrad uznat Vladislava novým českým králem. Touha Matyáše Korvína být jediným českým panovníkem. To jsou jen některé problémy, před nimiž rod Jagellonců u nás stojí. Pomoc k utišení katolicko-kalešnických bojů nakonec zajistí samotný náboženský boj. Roku 1453 padá Konstantinopol do rukou Turků. Právě jejich armáda se ve jménu Aláha hrne do Evropy. Jeden z hlavních dobových vzdorovatelů Osmanské říše, Vlad III. Tépéš, žádá evropské panovníky celé roky o pomoc v boji a nakonec si sám v Evropě uvězněn. Nicméně laxní evropská politika vůči turecké hrozbě v 70. letech 15. století končí. A právě rostoucí strach z ní se stává mocným pojítkem, které načas dokáže, alespoň povrchně, přemostit náboženské rozkoly, které jsme si sami v našich končinách způsobili. Jan II. Z Rožmberka je synem Oldřicha II. Z Rožmberka a Kateřiny z Wartemberka. Datum jeho narození není přesně známo. Obecně předpokládáme, že k němu došlo okolo roku 1430. Víme, že mezi březnem 1445 a dubnem 1446 pobýval na dvoře bavorského vévody a rýnského falkrabite Jindřicha IV. Z Vítosbachu. Od roku 1457 se po smrti svého nejstaršího bratra stává aktivním politickým účastníkem a hlavou rožmberského rodu. Zároveň máme doloženo, že v tom samém roce je Jan II. Z Rožmberka hejtmanem ve Slezsku. 2. března 1458 se Jan přidává k volbě Jiřího z Poděbrad novým českým králem, čímž vůči sobě popuzuje svého otce, který však již nemá v rodě žádnou politickou moc. Rozhodnutí Jana II. Zvolit kališnického krále
bylo jediným reálným východiskem, jak pomoci sobě v tíživé ekonomické situaci. Rožmberský rod po vládě Oldřicha II. Se nachází v dluzích, neboť boj s husity si v uplynulých letech vyžádal velké finanční prostředky, které jej zadlužily. A věřitelem těchto dluhů je právě Jiří z Poděbrad. Ani tato volba ale zřejmě nepomáhá v tíživé finanční situaci. Je potřeba dát věřitelům signál, že rožmberský rod je stále platebně schopný. A tak Jan II. Se svým bratrem Joštem II., biskupem bratislavským, se odhodlává k odvážnému činu. Jan 31. srpna 1459 zastavuje bratrovi veškerý rožmberský majetek s výjimkou dívčího kamene, na němž v tu dobu dlí Oldřich II. Celá tato transakce je vyčíslena na 200 000 kop míšenských. Ovšem dodnes je ve vzduchu spekulace, nakolik byl tento obchod fingovaný. Vztah bratrů Jana a Jošta ke svému věřiteli a králi Jiřímu z Poděbrad není nijak vřelý. 28. listopadu 1465 oba na Zelené hoře u Nepomuku podepisují spolu s dalšími 14 katolickými pány stížný dopis kališnickému vladaři, s nímž nejsou za 7 let jeho vlády spokojeni. Ovšem nejednotnost uvnitř jednoty zelenohorské způsobuje, že se v létě 1466 Jan II. Smiřuje s panovníkem. Krátce na toho jeho bratr Jošt II. Vyzývá, aby se vrátil na katolickou stranu pod hrozbou dělení rožmberského majetku. Na počátku česko-uherských válek se Jan odmítá postavit na stranu jednoty zelenohorské a Matyáše Korvína. Aktivně se účastní na straně Jiřího z Poděbrad obléhání Jindřichova Hradce, čímž proti sobě popuzuje katolickou stranu. Ta roku 1468 přichází s odplatou v podobě vyhlášení kladby na rožmberská panství. To již se Janova situace zhoršuje i vojensky, neboť je po této stránce úplně vyčerpaný. Následkem těchto událostí je nucen jednat s nepřáteli, zavázat se dodržovat podmínky Olomouckého smíru z 22. srpna 1468 a odvrátit se od krále Jiřího z Poděbrad. Krátce poté jsou rožmberská sídla napadena pro změnu kališnickou stranou. Ta roku 1470 pod vedením Zdeňka ze Štenberka dobývá Rožmberk. Smrt Jiřího z Poděbrad 22. března 1471 však nadále neznačí klid v Českém království. Titulem žijících českých králů se honosí dva panovníci, Vladislav Jagiellonský a Matyáš Korvín. Konce jejich vzájemného souboje se však již Jan nedožije. Umírá 8. listopadu 1472 v Českém Krumlově. Podle mnohých byl Jan II. Z Rožmberka úplným opakem svého otce Oldřicha II. Celý svůj život se snažil spíše než pro politickou moc rozhodovat na základě jistého morálního kreditu. Možná právě z toho důvodu dodnes působí jako rozpolcená osobnost, která byla loutkou dvou válčících stran, které nijak nezajímaly morální aspekty svého konání. Dnes můžeme pochybovat o úspěšnosti Janovy politiky. Ve svém rodinném životě však s Anou kněžnou Hlohovskou spodil 10 dětí. 3 z nich se postupně staly hlavami rožmberského rodu. Příští epizoda se proto zaměří na jednoho z nich.